конкретные. Лежали в полумне родила. Видишь, он на порога меня убить не стал. Чи ж ти так і на мене коукаєш, а не мені не посидиш прийти? Фуй, я сам си волеплю руце. Ježiš, marna, co to bylo? Ne, tady jsou jenom. Haló, kdo je doma? Je, to jsou moje hezký zadečky. Všichni mají rádi se dělat. Ty vago, říkám, že se dělat. Tady je návodky, kde to bydle. Ježišmarno, tady vidí snad nějaký had. To jsou bubky, jestli jsi to nepoznal. O bože, tu, kde jsi se narodil? Ve svým zadku nebo kde? Já, to je to. To je to. Ježíš, ono to žeru, mě všechno. Tak se jdeme podívat, dám tě tuhle ochranu. O bože, kde to jsem dal? Ježíš, hrneček. Hele, slovenský bosky, můžu si je dát ve čehy. Ale takhle by to nešlo. Tlak, síra, třeba ementál. Co to bylo? No, to ti nemůžu říct. Ježiš, ta nás dostala. Tutulutu, pastičku. A ten sýr. Ježiš, jak se rovný dává ten sýr. Paskičko, dej mi jdi z mýho nosu. Kuka, funguje to. Ježišmarna, teď mi tam ještě uvízl prst. No to bych se mohli podvezat. Operace právě začala. Co tam dáme za písničku? Eminem, Karla Gota, Michala Davida. Joker. Tak hezky zmíníme. Trochu to prděla, jsem to slyšel. Ježíš, pojďte, ty jsi mi dal do ruky bosku. Jdu to vysát. Jdeme to vysát. Tak, takhle hezky obvážu. Odvíznu, snad to nebude týct na moji hlavu. Tady náš, takhle to sem dáme. Ježíš marna.
Sundej mi to z hlavy! Bumba. Taký bel, kýbl, kýbl, kýbl. Go, můžu si udělat večeři. Ježiš, koule mi upadla. Dobře. Tak, třeba tohle vatíčku. Mám nápad. Konečně si můžeme jít to změřit. Světě. Tam jsem půjčal.